Čau. Ty vypadáš jak homlesák nějaký. Jako zuby. Ono nás to možná třeba i může otrávit, nebo tak něco. Tohle si beru to moje. Nebo se to hlad. Můžeme to tu zapálit? Hej, my máme spojený mozky. Co to je? Tak jo. Lektvar. Do p***le. Jo, tohle si pamatuju. Já ho zabiju. Tady je! Hej, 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 stůj! Stop right there! Něco pro tebe mám. Ano? Oho, kde jsi ho vzal? Ležel, já jsem jenom... Ježiš, sorry. Já jsem tak pojď! Spojil. A tady v truhlách? Tady v truhlách je... jsou věci, jako je třeba... Oh, to je lanterna. Nice. Počkej, potřebujeme něco, něco, co hoří. A já myslím, že... Aha, to stačí rovnou zapálit. Tak asi jdem. Počkej, nestačí. Zapal mi to. Ne, počkej, nemáš do toho dát uhlí, protože tam je úložný prostor. Jo, je tu tak uhlí? Je. Tady je uhlí. Prostě to pusť. Tak nic. Co tam přičetl? No, je tam. Na to, to je krám. Co s tebou udělal přesně ten potion? A prostě jsem se teleportoval k té poště, k té mapě první. Ty jsi úplně zmizel a já. Má to? Ty jsi neviditelný? Tak. Hele. Goodies. Dynamit. Co? Můžem použít jeden? Šípy. Počkej, to není dynamit. A tamhle je? Jsi... Tamhle je nás... Zahoď to! Pěkně. Ještě to je jedna. A pak je to fakt jako dynamit. Hej, víš, kde bych to hodil? Já bych to hodil tam mezi ty šutry, jak tam jsou. Jakože to uhlí a tak dále. Jo, to je dobrý nápad. Zůstaň tu. Běž. Dobrý. Pěkně. Ti to hodím, Jak to unesu? No, neuneseš. Já ti to když tak vezmu. Jdem. Tak, uka. No. Ty! Ten písničkové hře. On jenom ho bouchnu a ty. A ty, zničil jsi život. Tady se dají doprava hnedka. Tak jo, jdem. Já bych, ale ještě než půjdeme někam hlouběji, tak bych vzal tu čestu. Pořádně ji vylutil. Tak jako by to není daleko, můžeme se smyka kdykoliv vrátit. Dobře, ok, tak jdem. Jako, jak když jsem běžel ze spawnu, tak jsem tady byl hnedka. Já se bojím, že nás tu něco zabije. Ne, tohle to fakt nevypadá jako friendly místo. To je děsivý. Šutry. Dostal jsem prvního levelu. To jde ještě dál. Já bych tam nešel. Proč? Tam nás něco zabije. Tady vyleze červ, ani nevíš jak. Já nevěřím tomu, že v téhle hře jsou monstra. Dobře. Podívej kameny, tady je to velký, tady je to strašidelně velký. Skubidu, kde pak jsi? Je tu česta někde? Nějaké zapomenuté konstrukce tady? Víš, co bude blbý? Ne. Slyšíš to? Tam nic není. To neslyšíš? Nesly. Tady někdo... Prst tady má. Co to je tady to? Tohle. Hej, proč jsme nevzali ten dynamit? Ale slyšíš to, ne? Ano, a tady je těch dír víc. Pacha, jdu znát. Ty vole. To obejdem. To bude asi spod zemí možná. Tak jdem hlouby. A co je tohle? Na... Podívej, tohle vypadá jak možná... Tak ne, to je jenom kamen. Nezapomeň, že se nám můžou zničit i ty, jo? Ty blbosti. Když tak krumpáč.
Počkej, tam, jo? Tam něco je před náma. Jo, jo, jo. Oh, oh. To jsou kamenný monstra? A tamhle před náma, podívej, tamhle jenom jedno. Nějaký. Tak se nepodívej. To je ale. Tak jo, jdem tady, jdem za tímhle. Ahoj. Koušeš? Pryč, pryč. Uhní. No je zlo. Dobrý, nemůže chodit po schodech, ne? Ne, dobrý, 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 dobrý. Stál to. Tak počkej tady, okay. A já na něho vyběhnu s kumpáčem. Drž mi palce. Vytěž ho. Dobře. Takhle ze zhora. Zabij ho! Pojď sem! On se brání. Chceš se brání. Dobrý. Na, má to. Chytaj. Počkej. Tady máš štít. Na zemi, tam je. Ok, jdu pro něj, jdu pro něj. Vemu, vemu. Pěkně. Nice. Oh, nice, dobrá práce. A co to? Něco jo? Tohle, co to je? Chocapic. Dáš? Štíce vezmu. Možná to je kopr. Není to kopr, to je něco novýho. Jsou ty kopretiny? A co je tohle? Nebo je to uhlí? Vypadá nějaká... To je možná zlato, hele. Uchta. Tak počkej, tak já zahodím normální šutry a dej mi to do batohu. Jenom mohli bychom si dát přestávku na jídlo? Jasně, jasně, já mám tak 18%, asi takže já to hodím aspoň na běžky. Tak vylezeme na bezpečnější místo a... Já vybrakuju tu čestu. No to nechám, šipy okay, tady jsou. Tak já už se když tak odpojím. Jo, okej. Teďka jenom, jo, tudy. Dobré ráno. Dobré ráno, jsem si to schrupnul, česty, aby na mě nikdo nevykrat. hele, ono teďka vylezlo slunce a já jsem zjistil, že mám vlastně hlad. Tady. Takže, co je, jak jsi na tom ty? To tu necháme. Protože hráči asi nechcou tu, takže víme, když tak jde to najít. Mm-hmm. A... Uděláme ohniště. Nějaké slepice. Nebo tak, já mám jo. Slepice, ale potřebujeme ohniště udělat, takže zkusíme dělat to ohniště. Možná, kdybychom nechali na zemi nějakou trávu, jako společně s těmi klacky, že jo? A tak dál, tak možná by to chytlo až jako nějak potom. Tak, tráva tady máš je. Máš nějakou trávu? Tady. A jo, já mám trávu tady. Hej, kdyby to fungovalo takhle. Jo, počkej, já zkusím... Protože, podívej. Třebu pazourek. Tak. Kaž, přijde pravda. Ty můžeš tu trávu takhle... No, vidíš! Ty ji totiž můžeš jakoby položit na tu zem. A chytne to? Ano. Ona hoří tráva, že jo? Jo, počkej, takže to hoří jenom tráva? Jakože nepotřebuju dřevo? Počkej, kde je to? Je tady. Jak už tohle je ohniště? Yes, okay. Yes, hele, funguje to. No. A jo, počkej, to se takhle spojí do ohniště. No tak ona to musí chytnout teprve. Kámo. No, to mám přihodím. To. Oh, nice. Jo, to ještě málo, ještě budu muset, takže asi zajdem aj do té vesnice a pokácíme slepice. Okej. Tak jo, udusáme to. Můžeme to nějak... Joj, to pálí. To brat? Pálí. A nech to. Tak to je, necháme třeba toto. Tak jo. Jdem se vydat dál. Co teď? Jdem tam nahoru. O, to je tohle, ano. Je tady to je obrovská věž. Ano. Ale kudy tam? Tudy? A jo. O, tady jsou nástroje všude. Počkej, můžeme to je radnice. Já chci zkusit, jestli můžeme ukopat tenhle ten strom. Určitě. Ne. Je to jo, to je kladivo. No tak... Nemůžem. Tak to je asi jako, že součást map. A tak počkej, tak to mě štve, jestli tady nemůžu být ty ostatní hráči. Jakože je fajn, že,
šetřit, co? Co to je? Nevím. To jsou zříceniny. Okej, okay. A tamhle to vypadá nějaký to? Taky nějaký. Tady hnedka po cestě, koupem. Vidíš to? No. Tak jdem? Jdem jo. Jo. Oh. Dobrý den, jsme si tady postavit most. 300 kamenů. To nemáme, já si tam vlezu. Obětuješ se bohům? Ano. No tak to by neměl být zase takový problém asi tady tohle, ale jo, tak můžeme to potom, že jo. No. Tak ty zřícenině. Nikdy potom. Ale tam jsme byli. A jo? Tohle je teda, to je jenom tržnice, jo? Tohle, ten barák, nebo tržnice je jenom tam, ne, co? Tohle je radnice. To je town hall. A taky dobrý nějaká den. Zdemolovaná, hele. Tady je poštovní schránka. Viděl jsi to? Co? Tam vybouchla nějaká lahvička a tady spadly mé věci z okna. Aha. Kámo. Tady je dopis. Já jsem živý. Vypravil prachy. O mě. Pojď, vem si, nebo já nevím, mám prachy prostě. Pojď sem. Nice. Já nevím, co zahodím. Asi zlato mám jenom jedno, ne? To zahodím. Nebo máš místo? Nemáš. No zahoď. No, jakoby, můžu zahodit? No. Prosím, co jsi to zahodil? Bombu? Zlato. Tak proč to vybouchlo? Co? A jo, to bouchlo? Co? No, to udělal takový puf. A mám s sebou jeden dynamit. Počkej, kde jsme? My jsme tady je křížek. Aha, ale tak nevím, to na co funguje tohle. Toho jsme mu zatím ruku? Neprošli, hele. A jo, když tu dáš ruku, tak to znamená, že jsi to prozkoumal, tuhle tu část. Takže pak se ti tu zobrazí ikonky asi. Hejo, takhle. Ale trochu mě vyděsilo, že tady prostě něco bouchlo. Buď to se to načetlo. Asi jo, nebo... ale prachy tady jsou. Jen to... Prachy můžu? Aha. A tady je nějaký automat. Ne. Tam... ne, středověký gambling, jen to ne. A tam nejde dát nic. Nejde? To je divný. Nebo semka? Jo, dolů to musíš dát. Tak. Graj. A dostaneš to zpátky, nebo co to je? Počkej, zkus tam. Počkej. Nech to. Tak, teď to tam je a dej k tomu ruku. Počkej, ne. Joe! Tak si nech moje peníze, já jsem rád. Počkej, můžu? No tak si to sežer, no. Bože. Nevím, kam se ten peněz podíl. To je úplně debilní. Zvláštní. Třeba to je směnárna. Co je tohle za podnik? Směnárna, pane. Hele. Pojď sem! Vidíš to tohle? Oh. Otevři to. Tak ukaž. Nic. Je to prázdný. Wow! Já chci luk. Najdi town hall, otevři lockbox. Co je lockbox? Já bych si nejdřív hodil kostkou. Tak jo. Sázím na 7, že tam padne. Oh, mám ten lockbox. A jo, tohle je safe. Tohle je safe. Ty když tu strčíš ruku, tak se ti otevře, že jo, tvůj osobní nějaký prostor. A jo, to je ender chesta. No, jo, já jsem to mohl říct. O, diamanty. Co? No, tam chce něco vytvořit z diamantů. Moc drahý na nás. Tady je bordel. Tady byly dvě bázy. Jednu jsem v pohodě rozbil
a tu druhou, ona byla úplně tady na kraji, jsem si říkal, že si ji přidržím, že? Tak jsem ji držel, jebl jsem do toho a ten obsah. Tam, co ještě leží na zemi. No, tam je nějaký amfiteátr. Oh, no. Jako myslíš to pod náma? Jo. Nebo nějaká tržnice, nebo tak něco. Prodávat, melouny. Ne, to nepí. Ej, na zdraví. Ne. Dobře, ale schovám si je. Že vím, že se nám nebude chtít vracet, a tak si to radši vypijem. To si vypiješ, ty. No, místo uvolněné. Pěkně. Aha, jenom jedna lahvička na jeden slot. To je dobře, aspoň nám to neublíží. Otevři pusu. Ne. Tyvo, my tu necháváme tolik věcí. No ale jakoby co s nima, že jo, a nemáme na ně místo. Asi jo. Jak to poodkryl, to je hezky. Chceš jídlo? Jakoby, já nevidím jediný smysl života teďka, než se asi vrátí do té vesnice. No, a měli jsme ty lektvary. A zkusit něco vyrobit. Dobře, tak jo, hele, plán je takový. Ten lektvar jsem schodil dolů, on tam bude ještě, doufám, že se nevylil. Tak to projdeme, ne? Nebudeme se teleportovat lektvarama. Jo, přesně, to jsem chtěl říct. Aha, hele, na to bychom, ne, neměli, potřebujeme udělat železo. No a právě proto bychom se měli vrátit do té vesnice a zkusit něco vysmeltit. Hej, vem si, kdyby to tady fakt jako, já v to doufám, že to funguje jako normální tržnice, že si tady pak každý hráč bude moct dát cokoliv chce. A jo? Jakože třeba za nějakou cenu, ale bude si to muset postavit ten stánek na tomhle. Ty vole. Hej, to by bylo mega. Ono, dávalo by to smysl, protože 1, 2, 3, 4, 5, no maximum hráčů na jeden server je 7. Takže jako, na dva by se asi nedostalo, ale jako bylo by to dobrý. Tak dva by museli nakupovat, že jo? No, nebo bys si to musel nejdřív aktivovat, že? Mountain Pass. Oh, okay. Když možná... Nevrátíme se na chvilku. Jo. Tak jo, zkusíme nejdřív něco vytvořit. Mhm. Kde teďka byla ta kovárna? Tady dole, tady. Tudy. Ta kovárna. Počkej, kam jdeš? Kovárna... Jako... Do kovárny. Jako kovárnu? Tam? No tady si potřebujeme postavit cestu. A jo? Že jo. No. 200 dřeva, to máme. A co je tohle? Jo, to je tráva, aha. Tak sem jdem. Neboj, splašíme to někde. Nějaké plány tady? Ne, to tu prostě není. Ale to je, já nevím jak začít, protože tady je tutoriál. Tady jako kdyby tutoriál, no to jak se to dělá. A co je předtím? Ale... Už nic. Aha. To je všechno. Možná rovnou jako kdyby dřevo vzít nějaký? No jasně, ale nemáš jakoby, ty potřebuješ vědět, co chceš dělat, že jo? No tady to... I když počkej, tady je prostě, když? Tady to píše, že prostě tam máme naházet dřevo, tak jdem. Já mám takový pocit, že takhle to nefunguje. Dělám něco. Ono možná, jak jsi to udělal. Prostě jsem to vytrhnul, násilí. Můžeš toto odjebat tohle? Jo. Možná to musíš fakt jako... nějak profi poskládat. Jak Lego. Prostě. Prdle. Kurva. No. Ono dává smysl, že to má být takhle, že jo, jako 3 a 3, ale... No a já tam teďka dám dělo ze zhora. Počkej, tak. No, zkus takhle. No to je hloupý, protože pak by tam muselo být ještě... Tak já to otočím. No. Takhle.
No a co, budeš si stěžovat? Vždyť je to tak krásný. Tak asi YouTube. Asi jo. My jsme kuti. Ajaj, no. No jo, prle, podívej jo. Protože, když půjdeš za mnou a podíváš se semka, tady vidíš, že ono ta věc je úplně nalevo. Ježiši. Čekuj. Tak. A teď skládáme. A teď to tam prostě hodíš, vidíš? A je to tam. Ha! Nice. Nice. No a teďka kde máš jo. Toto? Vedle. No. Je to těžší, než se zdá. Dobře. Počkej, takhle. To vypadá jako totální hodno, co to vypadá. No hele, dělej a já jdu sbírat dřevo, ať máme na opravu těch věcí. Tak jo. Moc jsem toho nenašel, tyjo, pěkně jedeš. Hej, to mi člověk nevěří, kolik to dá práce, já to kraftíme pitomou tyčku. No, no, hele, hele, hele. No. Final touch. Nice. Kvůli tomuhle jsem se sral 5 minut. A ani nám to nezapočítalo ten úkol. Nebo to nice, bylo? Nice, můžem si toho strčit do prdele třeba. Co s tím? Já nevím, zavrta. Jako, ne, pokud chceme, že jo, nějak pokračovat ve výrobě zbraně, tak potřebujeme do kovárny, a kovárnu nemáme odemčenou. Aha, tak jdeme na stromy? Jo. Co pak to tu máme? Co se bude hodit do té kovárny? Tady ty namety, ty si rád vezmu. To už jsou jakože, vidíš to? To už jsou hotový součástky na ty, na nástroje. To, to jsou ty, ne? To jsou na odlevaní ocely. Na spodek. Co to je tady? Aha, tady to borci... Počkej, tady byl normálně průchod.